Čus, jsem Švedejka a dnes je další videjko z dalšího Robloxu se s Maky. Čus. Maky nám už tady krásně otvírá nějakýho peta. Co to máš, sakra? Nějakou včelu? Dobře. Včeličku. To je docela zajímavý, tak já si to taky schválně otevřu, mám to má z nějakého daily. Schválně, co to bude. Nicméně, vidíte u dalšího videjka. Dneska tady máme videjko z docela jako dost zajímavého simulátoru. Ty peti vypadají extrémně divně, nebudu lhát. Jako, fakt jako divně vypadají, nebudu prostě lhát. No a jako, jsem na to docela zvědavý, jako vypadá to jako zase kopírka pet simulátoru, nebo takového toho chest simulátoru v podstatě, když bych řekl. Viď? Jak jsme, vzpomínáš si, jak jsme prostě hrávávali k tobě prostě chest simulátor, kde jsme prostě furt neustále ničili různý čestky, sbírali prachy a furt pokračovali dál a dál. Tak jo, něco si jako vybavím. Vypadá to trochu na ten, něco na ten způsob a jako nevypadá to zase tak jako špatně, ale přijde mi, jako ale, že tam neslyším skoro žádný zvuky, jako teda jo. Jo, to je taky pravda. Jo, já jsem si teda koukám, ještě v nastavení musím to dát jako na 100% a dám si to tady trošičku jako lehce víc na hlas. No, jste slyším úplný kulový, nevím, jak to mám jako chápat, tak to dám na trojku, dobře. No a jdem se o to nějak vrhnout lidi, doufám, že se dostaneme dneska co nejdál, protože koukám, že máme nějaký boost, friend boost mám 15% a luck mám 50%, tak nevím, jako, co mi to teda dá. Jinak koukám, že dokonce tady můžu spinovat nějaký, nevím, nějaký spiny, jestli to k něčemu bude, to nevím, to se potom asi nejspíš uvidí. A ty, kde jsi Maky vzala zase další vejce? Z questu. Jsem mi udělal nějaký quest. Jo takhle. A jo, 10 breakables, že máš zničit. Dobře, tak já to teda v rychlosti teda ničit. Dost by bylo dobrý, kdyby si mohla... posud, to je nějaká mystery čestka. Dostal jsem z toho úplný kulový, dobře. Dost by bylo dobrý, kdyby jsme mohli posílat jenom jednoho peta a ne všechny najednou, jo. Bylo by to docela fajn, ale tak, nevadí. No ale lidi, pokud se vám bylo to líbit, určitě hoďte like. Dostal jsem teďko jeden spin, takže jdu... Jak mám to otevřít? Co? Já nevím, jak mám otevřít, nebo dát ten spin, protože já ono nevím, mi to... Já ho ještě nemám. Ono mi to ukázalo, že můžu dát spin, ale žádný spin dát nemůžu. Jo, aha, tím, že takhle zmáčknu jako jdou to fialový. No, tak to řeknu rovnou, ne? Dobře, no. Tak, kdo to měl sakra jako tušit, sakra jako, no. Mám 7500, Maky. No, já jdu do další zóny. Cože? A získala jsem... získala jsem poťák, jsem získala z toho spinu. OK, já prachy a dostal jsem teďko krabičku. Můžu teda do další lokace, já nevím, kde ona se přesně jako teda nachází. Nevidím, aha, za 15, za 1500, dobře, tak já teda rovnou teda do té lokace, do té ledový, dobře. Rovnou si vezmu teda questík, získám teda zase to vajíčko zelený, rovnou ho teda... otevřu, máme prosím, a tam je něco lepšího, protože bylo by to jako docela jako dobrý, nebudu lhát. Co to bude? Krabička znova. OK, pety, rovnou equip best, mám 4 pety, můžu jich mít 5. To je docela dobrý, ne? Jo, to je celkem dobrý. Teda a, je škoda, že tady nemůžeš otvírat i vajíčka tady. Že musíš jít asi očividně na začátek vždycky. Jo, vypadá to tak, ale jenom chci říct, Maky, ty můžeš mít nějakou abilitku? Chápu to dobře? Jo, mám na včeličce. Tak já to dám na včeličku taky. Select, yes. A vypadá to, že... je nejlepší, tak jsem to dala na tu včeličku. A mám tam ještě jeden, to nevím, co je teda, ale to si nechám až jako na jindy. Jinak máš tady i statistiky, kolik máš ty coinů, kolik máš gemů, kolik si dal už damage, nebo asi kolik si dal damage, jak dlouho hraješ, kolik vajíček si hatchnul, takže to je jako fajn, já tohle to třeba mám hrozně ráda v těch simulátorech některých, který to mají, protože aspoň jako vidíte, kolik jste tam strávil času a jak jste dobrý a tak, že jo. Spíš do toho, aby si právě přesně věděla, kolik jsi tam strávila času, aby si litovala toho, že sakra, co děláš se svým životem. To je dramačnost. Jako vůbec bych se nedivil. Další vajíčko stojí 800. Ok, to není zase tak jako hrozný, mám 9000, jo. Pokud vám lidi bude velký líbit, hoďte samozřejmě lidi like, jako vždycky, pokud vás zajímá ten simulátor, máte všech do popisku videjka a samozřejmě můžete se mrknout na můj Instagram a hodit mi tam follow. Nicméně, já teď koukám, že tady nějaký mystery merchant, u kterého si můžeš za diamanty kupovat nějaký věci, no. Líbí, můžeš si tady kupovat i ty, ježišmarja, očividně, hoverboard. Hoverboardy? Jo, ale nevím, jak ho použít. Jo!
jenom si ho equipneš a můžeš ho mít. A jak si ten hoverboard koupíš? Na začátku, v té první lokaci je tam takový stánek a tam to uvidíš. Dobře. Počkej, a ty si dokonce můžeš koupit maximum petů? Já jsem dostal teďko Epic Snowmana, ale počkej, jak to mám jako chápat? Jo, dobře. Auto Max Open. Automaticky, tady máš zadarmo, že se ti automaticky otvírají peti a otvírají se ti ten maximální počet. Se ti automaticky otvírá, jakože dva pety najednou teďko můžu otvírat a furt se mi to otvírá samo, já nemusím nic dělat. Díky bohu, konečně to někoho taky napadlo, že tohoto někdo přidá z pet simulátoru, že to není za Robuxy, protože vždycky tyhle ty věci byly za Robuxy a vždycky by to úplně totálně vytáčelo, že jo. To bylo vždycky úplně totálně na pěst. Ale skvělý, už nemám teda dostatek peněz, já si claimnu nějaký poťáček a dám si teda equip best. A mám maky sněhuláka, chceš ho vidět, to je hustý. Čeho už vidíš, jo? Ježiš, a jo, hustý. Ten je jako... Je prostě právě. Ten sněhulák je tady nahoře, že jo? A máš tady dokonce i obíčko. A já chci jít dál. Já chci jít dál. Super, jaká zelená česta. Počkej, co to bude? Co z toho dostanu? Ha? Nějaký zelený gem used for evolving pets and eggs. Mm-hmm. Okay. To zní docela jako dobře, no. To zní cool. U nějakého toho merchanta si to taky můžu potom koupit za diamanty a to se mi zrovna jako teďko nechce. Byl by dobrý, kdyby se tady potom si mohli třeba dávat nějaký magnety. Amulet. Magnety nebo něco takového. Tam jo, tam? Jo, je to tady. Magnet, pet damage, XP, equip pets za 8000 diamantů. Dobře, okay. To je drahý. Jinak to máš jako většinou za coiny a pak za diamanty. A všechno tam je za diamanty, nebo jako třeba, ne, nevím, první, jako magnet? První dvě věci, což je damage a magnet je za coiny. Dobře. To zní tak jako špatný, to nezní vůbec špatně. To je fajn, mám 13 diamantů teprve jenom, jo. Já 26,88. Pěkně, prostě trapný. Jinak prosím tě, ty spiny si můžeš kupovat za coiny. Jo. Což je docela cool. Za 2500 si můžeš koupit jeden spin, já jsem si ho třeba teďko koupil, ale bohužel až zítra si můžu koupit další. Ale to je fajn, že aspoň jednou denně si můžeš koupit prostě zadáčo spin. Teď jsem dostal 7500 z toho, takže jako easy peasy, jako. To je docela dobrý. Takže já můžu do další lokace, už konečně za tebou. Mám 1200 diamantů jsem teďka získala. 1200 diamantů? BTF? Jo. No to je docela dost, no. OK, já, no. Takže upgrade. Magnet za 4000. Easy peasy, mám magnet, děkuju. Co pak? Musím si koupit vajíčka. Ty zmetku. Dobře, co dostanu z giftu? 600 diamantů, dobře. Quest můžu splnit, děkuju. A ty si rovnou můžeš kupovat i dokonce dvě vajíčka naraz třeba i. No to jsem... Tam říkal Maky na začátku, víš? No, sorry. Jo? To jsem říkal. No, ale jako, že to je jako fakt jako dobrý. Jo, je to dobrý, to máš pravdu. Já jsem získala lva epickýho. Okej, dobře. Ty dokonce máš potom i huge chance. Reálně, ty můžeš dostat i huge. Za 250 si můžeš upgradeovat možnost, jako, že můžeš mít víc teďko. Za 250 diamantů. Mám 600, zatím dokupovat nebudu. Ale asi si koupím zase další magnet wrench. Za 8000 jsem si dal magnet wrench. Za 15000 jsem si dal teďko další magnet wrench. Prostě ten magnet jako opravdu chci. Teď už mám jako 8, nebo teda 8, 6 políček. Takže já když si stoupnu do prostředka, tak bych asi měl být teoreticky schopný jako to prostě získat všechno automaticky. Už možná, ale ještě si to upgradenu asi nejspíš ještě jednou, abych měl ještě větší wrench. No a pak budu asi, nebo asi budu pak upgradeovat pet damage. Jo, za 40 tisíc mi teďko nechce další magnet upgradeovat, no. A to je cool, no i když ten range není zase tak furt velký, ale když si stoupnu do prostředka, tak by to možná mohlo stačit, no, ještě uvidím. Ale jako dobrý, jako fakt je to dobrý, dokonce, já nevím, jestli jsi si zapla automatický damage, že ti automaticky ničí. Ne. Já to právě zapl a já jenom stojím na místě už. To je super. Jo, jako nemusíš fakt nic dělat, to... Na to, jaký jsem byl skeptický na začátku o tomhletom simulátoru, že ty peti vypadaly prostě strašně divně. Takže to celkem líbí, že? Tak se mi to začíná celkem líbit ten simulátor, docela jako čumím. A je to dle mého něco na ten způsob opravdu jako tím, jako vás to jako začíná bavit.
jako přesně ten chest simulator, když jsme ho hráli k makině, prostě reálně mám z toho prostě takovej pocit, že mi to zase začne bavit, tahle hra. A už to prostě vidím, že makina bude i ten simulátor grindit jak hovado, jakože už za chviličku zítra se probudím a makina bude v poslední lokaci, já už to prostě vidím. Jsi blbej. No ale však to takhle s některýma simulátorama je, minule, když jsme s makinou hráli simulátor těch youtuberů, tak si to pamatuju, že druhý den jsem přišel a makina, no víš, já už jsem na konci, a já, to si děláš srandu? Jo, prostě, asi takhle jako, takhle to vidím, jo? Jo, to není pravda, jo? A rozhodně ne, nevím o čem... Oh, velká čista! Ty kráso. No, to bude chvilku možná trvat, ale vůbec to jako nevadí. Jinak, co se mi i líbí, jak tady máš jakoby udělaný ty questy, tak dokonce i z toho teďka, pokud zničíš 75 věcí, tak dostaneš 2 spiny. Jo, to je taky fajn, to je taky fajn. Vypadá to prostě celkově jako hodně dobře propracovaný simulátor. Je to prostě zase něco trošičku jiného, než to Petko, protože, pardon, ale u toho Petka už jsme trošku s makinou tak jako vyšťavený, protože to je furt jedno a to samý a tohle je prostě trošku něco jiného. Mně se ale i celkem líbí ty daily rewardy, promiň, ale jako zítra, pokud se touhletou dobou zase připojíme, nebo pozítří v případě, tak dostaneš goldovýho peta nebo shiny. OK, a to máš jako kde? Vpravo daily. Vpravo, já jsem byl slepej. Již, a jo, a dvě vajíčka dokonce, jako. To je hustý. Takže ono to až tak jako špatný není, jinak já můžu jít teda do další zóny. Já skoro, já mám 73 tisíc, no možná bych si mohl koupit jako peta, no, ale zatím se mi to jako nechce dělat. Nech to až na ty další. Tady i ty diamanty už si možná začínají pomalu jistě jako celkem jako vyplácet, že už jako vojí, jak to ničí sami od sebe, tak je docela fajn. No, jako uvidíme, 87 tisíc teďko mám, jako je to docela pěkně. Zóna, taková to cukrová. Je to, že Candyland. Je to Candyland, získala jsem vajíčko, shiny, diamanty a jeden spin. Ok, já teďko mám 2 spiny, jsem získal teda tam z toho z questu. Mám nějaký 180 gemů a teďko. Nějaký tikety jsem získala. Já jsem dostal poťák, no, tak to se mi moc jako asi jako nelíbí, ale ten poťák rovnou teda využiju, jo, je to teda damage poťák, tak snad to bude jako lepší. Mám 100 tisíc, co pak? Ježišmarja, to jsem to dostala za peta, to je roztomilý. Dostala za peta? Nevím, co jsi jo, dostala za peta. Jo, epickýho shiny a je to taková barevná koule. Já jsem jaký teďko dostal nějaký, počkej, mám teda ten spin, jak jsi říkala, tak s vámi, co z toho dostanu? No jsem dostala nějaký poťák jenom. Lucky poťák jsem dostal, no. Na džem poťák, na 20 schválně, minut. To vejce otvírám, jo? No. Co to bude, něco fialovýho? Oh, epic shiny golden! Otvírej, hustý! A je golden! Cool. Ty kráso, počkej, takže a dává 120. Nevím, kolik máš ty nejvíc? Mně dává 192. A už to nehraju. Lemonce mám lepšího. Já už to nehraju. Hele! To je trapný. Ne nic. já jdu ještě si teda dát upgradeíček, jak jsem o tom teda říkal, právě na ty pety, na ten damage. To je za 15 tisíc, takže to určitě si teďko vezmu, že těch 40 taky no, jsem si dal. No já mám 250 tisíc, mám. No mám 7,5% damage jako navíc pro ty pety, takže určitě to bude teďko lepší, lehounce třeba. 12 tisíc teďko diamantů jsem teďko, no 12 tisíc, počkej, mám 2000 diamantů, možná by si teoreticky mohl ty pety trošku upgradenout právě pomocí těch diamantů, teoreticky, můžeme to možná vyzkoušet, jak to bude fungovat, počkej, kde máš ty diamanty, X-speed, equipable pets, za 8 tisíc, no tak nic, no. Tak škoda, já už myslel, že bych to třeba vzal, openable eggs za 1 tisíc a more storage, to taky ne, tak... Já to dám na to, že abych mohl otvírat víc petů najednou. Že můžu otvírat v podstatě 3 pety najednou, jo? Okay. To mohlo být fajn. Nevím, kolik teda stojí další vejce. Jo, no, mám spin. Ne, ale chci se tam podívat. Jo, mám spin, schválně se z toho dostanu, potřebuji nějaký peníze. A tak 200 diamantů, to se taky jako vůbec jako... Není žádný problém, jo? Za 2 hodiny koukám, že můžeš získat zase znova tu čestu. 12 500 jedno vajíčko. Tak mám 39 tisíc, no tak to bude vždycky jako mohlo být v pohodě. Takže dostala zelenou žirafu. Prosím. Dobře, tak to je trošku jako divný, no. Dobře, další questík. Získal jsem jablíčko. K
čemu je prosím jablo? This fruit increases egg... OK, je to egg luck na 5 minut. Lehounkej. Okay. Lehounkej, ale jako jenom, jo? Nečekaj od toho nic extra velkýho, jo? Tak, OK, já se portnu teda úplně totálně na začátek, měl bych si koupit konečně aspoň teda ten hoverboard, ten furt nemám. Já ho třeba nepoužívám vůbec. Když máš ten port, tak to vlastně jako ve výsledku ani nepotřebuješ. Chápu, ale je docela fajn, že to můžeš kupovat si ty další hoverboardy za diamanty, no tak to je mega dobrý. Já jsem získala z toho spinu 100 000. Cože? Jak já jsem prosím tě získala teďko želé žirafu. Želé žirafu. A mám teďko ještě znova nějaký divný prostě zase, no dobře, vypadá to velmi zajímavě teda ty peti, jo. Jinak 12 000 stojí prosím ty tři pajíčka najednou, jo. OK. Takže to je docela dobrý. Takže, inventář, peti, equip best, jako vždycky. A rovnou teda použijeme hoverboard. Já ho nemám equipnutý, počkej, nemám, jak si máš equipnout, máš v inventáři? Jo. Dobře, tak jo, již má, no teda ten... Čekal jsem, že ten hoverboard bude trošičku jako rychlejší, jo? A připadám si trošičku, jak kdybych jel na kriplkáře, ale dobře, to je jedno. Jdeme pokračovat dál, necháme to tady ty pety teda trošičku jako vydělávat, tak doufejme, že vyděláme teda 500 tisíc. Ještě bych se dneska chtěl dostat tam k těm fialovým, v té fialové bráně. Tomu druhému světu typuju. A přepokládám, že to bude druhý svět, já schválně, když dám teleport, ano, jo, je to druhý svět, jsou tady zatím teda dva světy, což je celkem škoda. Ale tak chvilku budeme vydělávat. No, konečně mám 500 tisíc lidí, docela dost mě to dlouho trvalo. Makina, já nevím, jako, jak se jí to podařilo, ale Makina prostě tady úplně totálně jede jak sviň. Nechápu, jak je to možné, že to má takhle vždycky úplně rychle. No, jsem říkala, že jsem získala dva spiny a z toho jsem dvakrát dostala 350 tisíc. Laker, já nevím, jako no. No, ale koukám za minutu, já bych měl možná dostat nějaký další spin, takže doufejme, že se tam trošku jako podaří, zadaří, uvidíme. A za dvě, nebo skoro za tři minuty, pardon, budu mít další gift, koukám nahoře. Takže doufám, že aspoň nějak se zadaří. Mám 80 tisíc, byla se koukat na pety? Byla jsem se koukat na pety a musíš získat jako když už tak epický. Mám žraloka, ten je fajn, ten má, ti řeknu, žralok má teda 160 a pak jsem získala epickýho chameleona a ten má teda 256 a max pak zelenou fišku, ta má 102. Jinak dobře. Pak tam dostaneš skvida a ten má jenom 77, takže ten se nevyplatí. OK, jinak koukám, že dokonce na nějaký ty pety bych měl asi použít právě nějaký ty abilitky, protože... Jo, pravda, taky bych mohla. No, jako... Možná rename, equip, lock, ne, nemůžu. No, teďko jsem použil teda nějakou tu jednu abilitku na někoho, ale... Dokonce vždycky koukám, že z nějakých těch právě tady můžeš si ty abilitky vycraftit. Hele, mám jeden spin, jo, tak schválně, co teda dostanu. Zase poťák podělanej. Já nedostanu nic lepšího. Pěkně na prd. Vždycky úplně fakt jako mě to vytáčí, že dostanu takovýhle kraviny, který vlastně já teďko vůbec jako nevyužiju, jo, k ničemu. Dobře, tak teda doufám, že dostanu aspoň nějaký dobrý prachy teďko tady z té obří čestky a půjdu se potom podívat teda na nějaký vejce nový, jo. Doufejme v to, že tam něco dobrýho padne. Počkej, proč tady ten tučňák jde furt za mnou, ale proč taky není číž dement? A pokud se nemýlím, tak vepředu, myslím, že v té druhé zóně, tak tam byl stánek a myslím si, že tam byl taky, že si můžeš koupit spin, ale za 40 tisíc. Počkej, OK. Ale tak to jsi tam měl asi nejspíš ty jenom, protože já tam měl jiný věci v tom mystery merchantovi. No tak je to možný. Schválně to, když tak můžeš vyzkoušet, schválně si tam zkus koupit a uvidíš, jestli to třeba tak bude fungovat nebo ne. Nejdřív dodělám tu čestku. No, chápu. Já se bojím, že když odejdu, tak to, takže už tam nebude. Jinak v Candylandu se akorát teďka taky spawnula ta veliká. A tak v Candylandu už je jako celkem už je k ničemu. Trapná, jo. Trapná. Ale chápu, jako kdyby si odešla, tak si myslíš, že jako já bych ti ukradl. No, jako nedostanu tolik peněz třeba, víte? No, jako to je pravda. Což by bylo dost jako nemilé. Vůbec se ti nedivím. Jinak koukám, co teda můžeme získat ještě z nějakých těch questů. Hedge X, jasně, Breakable za 250. Proto tady, když to budete hrát hodinu, tak dostanete 2000 diamantů. Claim Gifts, jasně, Play Tower Mod. Vůbec ani nevím, kde co jako je. Break Huge Chest, jasně, no jako... Jo, těch questů je tady dost.
I když teďko ty questy už jsou taky, no, o ničem, ale tak nevadí. A co je vlastně toto? Coming soon, ok, tak tam teďko nemůžeme ještě jít, nevadí. A, maký gift, co to bude? 25 tisíc jsem dostal, no tak děkuju. No. Jako aspoň něco, že jo, si nesmíme o tom nic říkat. Jako, zadarmo to je, tak co? Tak schválně, kolik z tý česky teda dostanem? Schválně, prosím. No, kolik dostala? Skoro milion. Já 500 tisíc. No, a tak jako nevadí. Doufám, že to aspoň na nějaký toho jednoho peta prosím jako bude, jo? Jestli jo, nebude to ani na jednoho peta, tak budu pěkně naštvaný. Dobré, jsem na spavnu, máme tady teda nový vajíčka, open max, schválně. Takže, mám teda žralka, ten je rovnou epic i toho chamelona. No, tak to je super. Hned jako na poprvé, to mám docela jako štěstíčko, ale udělám ještě jednu věc, já od tamtoho teďko odejdu, vajíčko teda stojí 150 tisíc, já si dám tohleto, ať mám možnost mít jakoby větší štěstí a poťák. No, hlavně pak, až tam budeš zase, tak nič, hlavně ty čestky, jo, ty ti dávají že ho nejvíc. No jasně, to jako dává logiku, hele. No, že jsi to tam neníčil, víš, já jsem tě tam jako nechávala. No dobře, no. Mám dalšího žralka, takže super. Schválně to nechám otvírat, ještě poslední dvě vajíčka, další chamelon maky, takže já jsem docela spokojený. Jako, no to věřím. Kolik jich teďko mám teda? Mám tři chameleony a jednoho toho goldovýho tučňáka stále, jo? Když nevím, aha, proč se mi tam teda dává, nevím, kvůli tomu, že má jako atak nějaký speed nebo něco takového. A no, nevím, radši si ho možná takhle nechám, takhle jak to teď momentálně teda je equipnutý, no budu věřovat. Takhle, prosím, jsem zde, jdu ničit ty čestky a necháme tady třeba auto, ať se mi teda ničí čestky a no, myslím si, že to bude teď jako docela dost dlouho, takže si myslím, že se asi už nikam dneska nedostaneme, když potřebujete 2,5 milionu, co říkala Maki. Já třeba už mám 2 miliony mám. A mě chce naštvat. Já chci říct zrovna, jsem, jako, že to asi ukončíme a makina. Já jsem právě od tebe jako odešla, abys tam měl prostor, nebo ti můžu ničit ty malé věci. A já si myslím, že mi to se nepomůže, protože já mám na to nějaký prostě, máme to špatnou auru, takhle to řeknu. Špatnou auru. Ok, já se jdu akorát teďka podívat vlastně do toho giftu. A dobře, do toho, k tomu, jo, asi pravda, já jsem úplně zapomněl, že jsme si neudělali ty upgradey. To bych teď jako měl udělat, protože teď jsou jako celkem levný pro nás, jako, že jo, blbě řeknu. No, magnet i pet damage jsem si teď dal. X-speed, equipable pets za 8 tisíc, takže to tak taky jo, nic. Tak jo, ten jsem si koupila, tak uvidíme, co dostaneme. Schválně. 225 diamantů. A, nej to špatný, proč by ne? A mám tam taky za 40 tisíc spin. Let's go. Koupím. No, vidíš. Prosím, ať je to něco dobrý, jo. 225 diamantů. Za to vykašlu. Hele, tady je čestka, Vendo. Vrať se zpátky. Tady. A zajdi sem k vodopádu a tam je čestka schovaná. A z ní jsem taky dostala spin a nějaký vajíčko. Vejce! OK, cool. Takhle spin nejdřív. 350 tisíc, no tak konečně se už smálo štěstí. A pet. Schválně, co to teda bude? Mám nějakýho slona. Rostomilej, ale špatný, jo. Já mám rare, shiny, golden, ne slona, ježišmarja, koně. Ale ano, je k ničemu. Ano. Ale hustý teda, jestli se tady dají takhle jako občas na některých místech, jako jestli se spawnujou čestky, tak to je jako fajn. Je to určitě dobrý, jakože že máš takhle možnost prostě procházet různý lokace a že tam třeba něco najdeš random. Uh-huh. Je to hustý. Ale tak či tak, já bych to lidi dneska tady ukončil. Pokud se vám video líbilo, hoďte určitě like. A jo, pokud chcete další pokračování, tak bychom mohli dát další pokračování v té další lokaci. Jo, ne, v lokaci, myslím tím jako v další zóně. Ano, ve světě. Jo. A se tam dokopem. Což pro Maki nebude problém, to bude za chvilku. No, takže mějte se. Zatím, čus. Čus.